Nevím, hruba to tak jako šodí mi, ne, na jeden protest ten nešto. Myslím, jako protestem marš za borba proti SIDA i proti tamu nějaké druhé bolesti, tuberkulóze i nějaké druhé roboty, a vůbec tak, že víkej živo, také stadion, oni měl stadion, jak se hledá dobře. A ty jste tam možný nesu nabrání, ale stadion jíma se gali. Stadion jíma se gali. Stadion jíma se gali. Diváka si tě nabrání.